Může se v Premier League opakovat příběh Vardyho, jeden takový si ukážeme v dnešním videu. Začneme tím, o koho se vůbec jedná, jak se dostal z amatérského fotbalu až do Premier League, dokonce to zkoušel v akademii Jamieho Vardyho, kde se nakonec taky prosadil, no ale dokáže se jednou dostat i do anglické reprezentace. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem... Víte, jak vypadaly první oficiální fotbalové pravidla z roku 1863? Odkaz na video o historických pravidlech fotbalu máte v popisku pod tímhle videem, tak na to určitě mrkněte. Zároveň tam máte i uzavřenou skupinu, kde dostanete extra videa navíc. No a v neposlední řadě i fotbalový merch, na který máte taky odkaz pod videem. Teď už ale pojďme na dnešní video. Psalo se lednové přestupové období a v roce 2020 Sam McCallum přestoupil do klubu Hrající Premier League. Zatím ho možná neznáte, momentálně hostuje zpátky v Coventry, kde dohraje letošní sezónu, aby získal více zkušeností. Jeho příběh má ale mnohem větší hloubku. Je to pouze dva roky od doby, co debitoval v amatérském týmu Herne Bay a respektive na to utkání se přišlo podívat 272 diváků. O dva roky později tenhle hráč přestoupil do klubu hrající Premier League, konkrétně do Norviče. To je neuvěřitelný vzestup během takhle krátké doby. Dokonce působil také ve Vardyho V9 Soccer Academy. McCallum do Norviče přestoupil za 2,5 milionu liber s tím, že po splnění všech bonusů se jeho cena může vyšplhat Až na 4,5 milionu liber. Je to druhá největší částka, kterou Norvič zaplatil za fotbalistu od doby, co se v dubnu 2017 stal Stuart Weber sportovním ředitelem klubu. Samotný McCallum si to ale zatím neuvědomuje a stačí si poslechnout jeho vyhlášení. Nemyslím si, že jsem si uvědomil, co všechno se stalo. Můj otec mi pořád říká, že jsem podepsal u týmu, který hraje Premier League, což jsem vždycky chtěl, ale já to cítím pouze jako začátek kariéry. Když mu bylo 15, tak v Gillinghamu řekli, že je příliš malý a v klubu ho nechtěli. Jeho otec mu ale poradil, aby zkusil i rozhodčího, protože fotbalu rozuměl a dokázal komunikovat i s hráči na hřišti. Postupně začal hrát v mládežnickém týmu amatérského týmu Herne Bay a přes kategorie U16-U18 se dostal až do prvního týmu a hned po pár zápasech byl vyhlášený jako hráč utkání, když mu bylo pouhých 17 let. Klíčovou úlohu v zestupu McCalluma měla právě Vardyho akademie, protože všichni asi známe příběh Vardyho, jak se dostal z amatérského fotbalu až do anglické repre. Dneska už je to prostě top útočník, se kterým počítáme, že bude patřit k nejlepším střelcům premiéry každý rok. A i proto se Vardyho akademie specializuje na amatérské fotbalisty, kteří se nedostali do akademí velkých klubů, a pomáhá jim s přechodem na dospělý fotbal. Podobné to bylo u Mac Kaluma, který si jako 16-letý mohl zkusit zatrénovat díky Vártiho akademii s Manchesterem City. Sice to nebylo s prvním týmem, ale bylo to s trenérským štábem prvního týmu kteří se k hráčům ve Vardyho akademii chovali stejně jako k velkým hvězdám Citizens a zkoušeli jejich limity, kam až se můžou dostat a jaký mají potenciál. Týden tedy strávili s profesionálními trenéry, včetně taktických sezení, práce v posilovně a chybět nemohlo ani výživový specialista a samozřejmě tréninky přímo na hřišti. Vedení kemp byl zakončený přátelským zápasem pro agenty, ve kterém McCallum od první minuty hrál fantasticky a nejvíce zaujmul šéfa scoutů Coventry, Chrise Badlana. Ten vzpomíná, po 20 minutách jsem věděl, že je to skvělý fotbalista. Už po 30 minutách jsem psal sms do vedení klubu, že toho mladíka musíme okamžitě podepsat. Po zápase jsem tedy zavolal jeho otci, ale věděl jsem, že o něj budou mít zájem i větší kluby. Proto jsem musel jít do celého jednání agresivněji. Nabídl jsem mu teda okamžitě profesionální smlouvu a slíbil trénování s prvním týmem, zatímco ostatní týmy nabídly pouze dvoutýdenní test v akademii, takže jsme měli lepší výchozí pozici a nakonec se rozhodl pro Coventry. Byla to jeho první smlouva s klubem, takže jsem si ještě musel sednout s jeho rodiči. A přesvědčit o tom, že být profesionální fotbalista je to nejlepší pro jeho budoucnost. Měl výborné známky ve škole, takže si mohl zajistit díky studii dobrou práci. Takže byl to velký risk, aby se všem najednou skončil, protože nešlo zkrátka studovat a pracovat zároveň a dal se pouze na fotbal. Jo, tohle může být v některých situacích problém, protože rodiče vás nemusí chtít dát přesně na, to, na co chcete vy, nebo možná nevěří, že máte tolik talentu. Naštěstí v případě Mech Kaluma ho podpořili a on se mohl vydat na kariéru profesionálního fotbalisty. Nakonec teda rodiče povolili a McCallum mohl podepsat smlouvu v Coventry. Poté už šlo všechno hrozně rychle. Okamžitě přesvědčil, že si takovou šanci zaslouží. V Coventry se rychle vybudoval silnou pozici a následoval přestup za lepším. Z Premier League si ho vyhlédl Norwich, který ho letos v lednu koupil, s tím, že ho poslal zpátky do konce sezóny hostovat právě do Coventry. McCallum se tedy stal prvním hráčem z Vardyho akademie, který se dostal nebo který respektive podepsal smlouvu s týmem z Premier League. Je to první hráč z Vardyho Akademie, kromě samotného Vardyho, který se dostal do Premier League. Respektive Vardy ani nebyl v té své akademii přirozeně, takže McCallum je vlastně oficiálně první hráč z Vardyho Akademie, který podepsal s týmem v Premier League. A Mac popisuje zajímavým způsobem i šéf scoutů Coventry Chris Badlan. Je to podivné, protože přednostíme Kaluma není přímo fotbalová schopnost. Je to on, jeho mentální nastavení. Nic ho nerozhodí. Já to vidím tak, že on je dítě, které nikdy neočekávalo, že se stane profesionálním fotbalistou, ale teď se mu to z ničeho nic povedlo. Spoustu fotbalistů celý život maká, ale už v mládí očekávají, že se stanou jednou profesionálními fotbalisty. Chtějí, aby jim ostatní pomáhali, ale McCallum je úplný opak. Od nikoho nic neočekává, pouze na sobě neustále tvrdě pracuje. Nikdy nic podobného nezažil, takže každý den si vlastně žije svůj velký sen. Když mu něco vysvětlujete, vždycky maximálně vnímá a je plně soustředěný. Hltá každou informaci, protože má v sobě pocit, že není tak talentovaný jako ostatní, protože neprošel akademii velkého klubu, tak se všechno snaží dohnat extra prací navíc. A tohle je určitě věc, která platí. Pokud makáte víc než ostatní, tak dostanete více jak ostatní. Vy pokud si pamatujete na rozhovor s Chrisem, tak my jsme se samozřejmě bavili i off-kameru a jsou věci, které jít ven nemůžou, ale jsou i věci, které jít ven můžou a jedna z nich je například Declan Rice, protože Chris několikrát trénoval s Declanem a sám mi říkal, že u něj bylo vidět, že už v mladém věku byl jinde než ostatní, ale nebyl jinde, že by byl technicky nadanější, nebo zkrátka dostal od přírody něco, co ostatní hráči v akademii neměli. Ale on říkal, že rozdíl mezi Declanem a ostatníma hráčima v akademii ve Zemu byl v tom, že Declan každý den po tréninku zůstával. Přidával si navíc, dělal extra tréninky, který ani dělat nemusel, vlastně. Ono stačilo odtrénovat si to svoje, tam dost makal už v té akademii, dost makal při tréninku, byl stoprocentní, ale on si zkrátka chtěl ještě přidat navíc. Toho dneska dostalo jak do anglické reprezentace, tak se z ní stal jeden z klíčových hráčů West Hamu, který ho chce nejeden velký klub v Anglii. Myslím si, že drtivá většina klubů by ho ráda měla ve svém kádru. A to je jenom přece. Jeden z mnoha případů, takovýchhle případů je spoustu, ale nedávno jsem byl, jak jsem byl v Anglii za Chrysem, tak mi vylezl právě tenhle případ, jako, nebo tenhle příklad jako poslední. Každopádně zpátky ještě do Norviče. A právě hlavní trenér Norviče Daniel Farke už předem slíbil, že McCallumovi pomůže, aby se zlepšil. Už teď dává šanci mladým fotbalistům, jakými jsou Max Arons, Ben Godfrey, Jamal Lewis nebo Todd Cantwell, kteří pravidelně nastupují a čeká je velká budoucnost, dost možná i ve větších klubech. Minimálně hráči jako Max Arons nebo Todd Cantwell by klidně už v příští sezóně klidně mohli hrát ve větším klubu. Takže myslím si, že i pro Kaluma je to hodně citlivě vybraný angažma. Na druhou stranu, je dost velká šance, že Norwich se stoupí do druhé ligy, ale pořád mají trenéra, který dává šanci mladým hráčům, mají z mýho pohledu dobrou koncepci udělanou v klubu a já si myslím, že pokud se na to, jak mladý fotbalista díváte tímhle stylem, tak máte velkou šanci, že se v tom týmu prosadíte. A já si myslím, že Norwich je momentálně klub, kam bych jako mladý fotbalista šel. Neříkám, že je to úplně ideální, protože hraju o sestup a pravděpodobně i sestoupí do druhé ligy, takže možná nebudou hrát Premier League, ale myslím si i tak, že je to správný klub, kam můžete jít v momentě, kdy se talentovaný fotbalista věříte, že na to máte, tak v tom případě je podle mě Norwich ideální varianta, jak to ukázat, protože dostanete tam příležitost, není tam zas tak velká konkurence a dostanete tam příležitost, umí pracovat s mladýma fotbalistama a za mě je tohle naprosto ideální kombinace. Takže tak, vy mi dejte vědět do komentářů, jestli si myslíte, že může napodobit Vardyho, samozřejmě je to jiný post, uh, McCallum je levej back, takže je to úplně něco jiného než Vardy, ale, ale i tak uvidíme, jaká bude jeho budoucnost. Mi, jak říkám, dejte mi vědět do komentářů, jak moc mu věříte a zároveň můžete i jestli, dát vědět, jestli se i Norvič udrží v první lize. No a nezapomeňte se určitě podívat ani na moje video na osobním účtu, kde jsem dával fotbalový pravidla. Myslím si, že je to dost zajímavý a nikde moc jsem tyhle pravidla neviděl. Koupil jsem si vlastně úplně první ty fotbalové pravidla, takže došli, mi až přímo z Anglie, takže mám doma tu fotbalovou knížku a myslím si, že by vás to mohlo zajímat. Tak na to mrkněte, odkaz máte v popisku, stejně tak uzavřená sekce jede v plném proudu, tak na ní taky, taky mrkněte. No a merch tam máme taky, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.